Jestli jsme ready, tak se do toho pojďme pustit. To znamená, nejdřív je dobré se nad projektem maličko zamyslet. To znamená, on vypadá tímhle způsobem, takže jak to bude rozdělené do jednotlivých divů. To znamená, já bych tady řekl to, že tohleto celé, co tady vidíte, žum, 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 to bude jedno velký section. Dává to smysl? Section. OK? Takže jedno velký section. Potom v rámci toho sectionu si dáme tohleto pěkně na prostředek a tohleto bude jeden velký div. Takže tohleto bude div. No a uvnitř tady toho divu budou další divy. To znamená, já bych vzal tohleto, ať to bereme pěkně pomálu, jako jeden div, dáme tam filter, dáme tam ikonku a pomocí flexboxu to dáme na flex direction row, aby to bylo krásně v řádku. Super, pak další div bude tenhle, potom další část bude tohle, ten třetí div, tohleto bude čtvrtý div, no a tohleto bych viděl jako pátý div. Dává to smysl? Já věřím, že jo, protože všechno to můžeme potom krásně zarovnávat, takže takhle by nám to mohlo stačit. To znamená, že já si to tady pro jistotu, aby se neřeklo, tak já si to tady jenom vyskrínuju, no, aby jsme měli obrázek toho a podle toho to postavíme. Dobrý, takže malůvky můžu dát pryč, se vrátím to zpátky. Výhodu tady toho projektu, když si všimnete, tak je to, že vlastně na mobilu i na velkých obrazovkách to bude vypadat úplně stejně, což je fajn, protože tím pádem tam budeme mít o dost méně tříd. Klas. Super, takže jdeme na to. Takže my jsme říkali, že tam bude jedno velký section. OK. A pak jsme říkali, že tam bude div, ten obalující. A když se podíváme, tady máme ten obrázek, takže tohle je section, uvnitř je tenhle ten div, ten už tady taky máme, a uvnitř je raz, dva, tři, čtyři, pět divů. To znamená, že si dáme div tečka, aby tam byla klása, a dáme krát pět. Dává smysl? No a máme to. Super. Takže to je to, co jsme chtěli. Pojďme teď, tohleto section my budeme potřebovat, aby zase bylo od zhora dolů, to znamená, aby to bylo krásně naprostřed, to znamená, aby jsme celým tímhletím divem vlastně mohli ten celý ten div hodit na prostředek. No a nemůžete to hodit na prostředek, když ta section bude třeba jen takhle malá, že jo? To by nedávalo smysl, prostě musíte mít k dispozici prostor, kde to budete šoupat na prostředek, takže ten prostor dáme od zhora dolů. Takže opět si dáme H screen, vidíte, že H screen znamená height 100 viewport height, jinak řečeno 100% okna, tady odsaď sem. OK. Teď, aby to k něčemu bylo, tak pojďte rovnou na ten první div. Když se podíváte na ten první div, tak to je tohleto filtr a tahleta ikonka. Takže pojďme na to. Takže pojďme tam nejdřív nacpat to, co tam budeme potřebovat. Takže H1 filtr a pod to bychom potřebovali hodit ikonku. Takže opět půjdeme na Hero Icons. Tak a teď jak bychom to našli, že jo? Tak možná by někoho napsadlo cross, když dáte cross, tak vám to napíše, hele sorry, nic nemůžem najít, dobře, tak když dám x, tak tady už mi to ukazuje x mark, to je přesně to, co chceme, takže dáme copy svg, můžeme zavřít a hodíme to pod H1. Bacha, že to SVGčko je trošku větší, tak ať pořád je jasný, jak to vypadá, co kam patří, takže to krásně zarovnáme. Já to mám hodně zazoomovaný, v reálu to vypadá takhle, OK. Já bych si teďkon to SVGčko jenom maličku zvětšil, takže dám místo V6 a H6 dám V8 H8, to znamená to nějakých 32 pixelů, vidíte. Dobře, maličko se to zvětšilo, super. A teď H1 bych takhle zatím nechal, to je asi v pohodě, a pojďme na ten div. To znamená, dáme width, jo, zase když takhle jedu, jo, tak je otázka, bude mi něco vyhovovat, já bych chtěl nějakých 250, jo, tady vidím, že je 240, 256, takže pokud mi nic nevyhovuje, tak tam prostě narveme vlastní hodnotu, jestli vzpomínáte, to znamená width, pomlčka, a do těch závěrek napíšete vlastní hodnotu,
takže bit je 250 pixelů. Tak můžeme tomu zatím dát nějaký border. Já to trošku zmenším. Takže vidíte, že ten border má tady width. Tady prostě je ten border a ten rámeček, nebo respektive tohleto, tam ten obdélník má width těch 250 pixelů. OK, mohli bychom tam dát, já když tak ten border jenom obarvím, ať je to jasný. Jo, vidíte, kam až to šahá. Dobrý, takže má to 250 pixelů, to se mi líbí, pak to smažeme, ten rámeček. Teďkon chtěl bych tam text. Tak můžu dát třeba 3XL, to je nějakých font size 30 pixelů, tady vidím dole. Tak dobře, dáme 3XL, jo, je to trošku větší. Teďkon to pojďme zarovnat vedle sebe, to znamená, máte div a uvnitř je H1 SVG. Já potřebuji, aby to H1 SVG začalo být flexibilní. To znamená, přepnete to na flex. A jak chceme? Chceme, aby to H1 a to SVG bylo v řádku vedle sebe, takže můžeme napsat flex row, ale to je výchozí hodnota, takže to psát nebudeme, já to tam radši napíšu. A teď bych chtěl, aby tady po té ose, když mám flex row v řádku, tak ta osa je ta hlavní, to znamená, zarovnává to takzvaný justify content, a já bych chtěl, aby tohleto bílé místo se dalo mezi ně. Takže po té hlavní ose řekneme, hele, justify a dáme tam between, ne? Jak je to justify? Je to between? Nebo jak se to píše? Jo, between, ne? Justify. Proč mi to ono povídá? Jo, já tam mám chybu. Between. OK. Jo, a vidíte, to prázdné místo se dalo krásně mezi ně, takže levo vpravo, super, tak se mi to líbí. A teď si všimněte, že tohleto je trochu na jiný úrovni než tohleto, to znamená, že tady po té ose bych to chtěl doprostřed. A to je vlastně zase, když máte flex direction row, tak to je vedlejší osa a to je line items. Takže items center. Refreshnu a vidíte, jak se to x trošku posunulo dolů. Takže myslím, že je fajn. No a tím pádem tohleto první asi máme hotový. Já bych to zatím takhle nechal, ať tam to zase nemáme moc. Myslím si, že ten rámeček si v tuto chvíli asi můžeme už smáznout, že ho nebudeme potřebovat. No a v následujícím videu zase budeme pokračovat dál.